Zdarec lidičky, já vás zdravím a vítám vás u čtvrtého dílu ze naší Let's Play série na hru Subnautica. Já jsem zde udělal pár úprav od posledního dílu a vytvořil jsem si zde tuto ponorku. Já jsem toto měl natočený, jak jsem to začal, jak jsem vlastně... Pardon, já jsem neupraven, no hrozné, no moc lepší už nebude se mnou. Já jsem to měl natočený ten čtvrtý díl už, ale prostě z nějakého neznámého důvodu prostě mi to kleklo a nebyl slyšet zvuk, někde jsem udělal chybu. Takže bohužel to nemám natočený, jak jsem vyráběl tuhle ponorku, ale použil jsem k tomu tenhle ten dock, vám to ukážu. Mobile Vehicle Bay a vlastně zde jsem si vyrobil ten C-mod. Ještě budeme vyrábět kyklopa, ale to až časem, na to zatím nemáme suroviny, to je taková veliká podorka. Upřímně řečeno jsem ji ani ještě neměl, ale já mám skoro inventář plný. Jinak vyřešil jsem teda problémy s pitím, bez problémů. A já bych teď momentálně chtěl udělat takzvaný, půjdeme určitě na průzkum dneska, ale já bych rád si udělal Moonpool, nebo jak se to jmenuje, takový velký přistávací dok pro našeho Seamota. To je ta ponorka a to je cíl, neříkám, že dnešní mise, protože to asi chvilku potrvá. Ale já ho musím někdy jakoby vyzkoumat, či vy to, nevím. Zkusíme najít nějaký ty fragmenty. Protože... Vítejte v loti, kapitáne. Tak a jdeme pro fragmenty nějaký. Vidíte, jídla sem mám relativně dost, když tak můžeme doplnit pomocí rybiček. A jdeme hledat, jinak mám beacon, jsem si pomenul základna, ale to nevím, jestli bylo už v minulém videu. Tím si nejsem momentálně jistý. Výhoda tohleto ponorky je samozřejmě ta... Já jsem chtěl jít pro fragmenty, jo. Já nechci jít pro ostatní věci, jen ty fragmenty potřebuju. Ale už máme jeden. Tak. Vždycky musím vylézt ven a já nemám ten. Já skener mám na dvojce. Teďkon momentálně. C-mod fragment. Pokud slyšíte takový zvláštní zvuky, tak je to můj pes, který tady hraje s hračkou, leží tu na zádech, no hrozný. Takže test, dnešní test ponorky. Copper ore, to se hodí samozřejmě, ale fragment další. A jinak bychom si mohli zkusit zabít nějakého toho stalkera. To by taky neměl být problém, si myslím. Určitě to dáme nějak. Určitě to nějak vymyslíme. Hele, tady lítá nějaký... Fuj. Výhoda té ponorky je ta, že se vám zobrazuje vlastně i jeho její obrys někde. A kde je teďkon? Akorát ho nevidím. Což je problém základna, to je ten dok, tamhle je ta ponorka. Dobrý, tak teďka říkám, jak je to super, že je vidět vlastně, a ona fakt bliká teda, akorát já jsem spíš trošku slepější, anebo má orientace je prostě tragická. Já tohle ani nemůžu vzít do prkínka, já jsem si nevzal nic, já jsem takový trotl, tak ještě se vrátím. Si to musím všechno pouklízet. Víte, co mě zajímá? Moment, já něco zkusím. Teď se vrátím na tu základnu. Jinak ten předchozí díl mě hrozně mrzí, že mi nešel to, protože jsem byl hodně naštvaný kvůli tomu. Protože to bylo super, já jsem tady začal stavět. Začal jsem stavět tady vlastně nahoru, tady jsem to celý protáhl a udělal jsem takovou velkou základnu. A ono se to začalo hroutit. A já jsem vlastně tím welderem. To jest, tady ten opravovací onibazmek, tak jsem pomocí něho se to snažil nějak zachránit. No, řeknu vám, takovou paniku v mých očích jste snad asi ještě neviděli. To je veliká škoda, že vlastně tenhle ten díl nemohl být zveřejný, už je smazaný teda, protože opravdu tam ten zvuk nešel, takže
bych to musel nadabovat znova a to už by nebylo ono samozřejmě. To už by nebylo ono. Tak. Tady si to, já doufám, že budeme mít dostatek skla, jo, máme, OK. Teď si sem nahážeme všechno. To musím už začít pomalu třídit, je, už jsem nepotřeboval teda zrovna zahodit. A docela mě zajímá taky, jestli budu moc opravit pomocí toho welderu, protože mám přece 70 nějakých 8%, a jestli ten welder opraví i tuhle ponorku. Tak to mi teďkon prosím vysvětlete, nebo ukážem si to, jestli je to tak nebo ne. Tak, když tam vlezu. Jo, super, takže opravuje to, výborně, to mám radost. Rozsvítíme světla a půjdeme se podívat na noční průzkum lodi. Nebo lodi, spíš toho. Bych mohl zkusit zabít jednoho toho stalkera, co je na to? Trošku si je. Tak pojď. Au, to byl těsný. Pojď sem. Chcípáku jeden. No pojď. Oni honí ty, oni honí rybky. Ale to vydám. Pojď sem, puťa, puťa. Ty vada, velká přerostlý. Žralok, či co to je, u vozovkách. Normálně se mě bojí, ne? Pojď, pojď, hele. Chutný masíčko, v neoprenu. Magnet parta. On to zase takový, já ty krájem ty. Je ty vado. Takhle velká ryba se jen tak nestratí. Hele, fragment, výborně. Čekajte se nadechnu, pak ji nacuchám pěšinku, frajírku. Tak jsem ani netrefil, snad ne. OK, trosky. Ou, oh, to je hajzl. Ou, oh, kolik vás tu je zmetci. Ah, rozkuchám tě! No pojď. Bojí se? Kde je ty vro? Fú! Ajajaj, teď si mi... Sakra! Musím zpět. Tohle asi nerozdejchám, ale nevadí. Kurňa! Kde seš? Fuj, co to bylo? Já jsem se ty kytky lekl, fuj. Dobrý. Tady je. Dá se jednoduše uhejbat a mě to baví s nima hrozně bojovat. Sice umřu vždycky, občas teda, ale tak tohle tomhle tom tvrdým a drsným světě chodí. To je silver, kurňa, teď nechci střípnout, když mám silver. Ale není důvod se ho obávat. No zase takový problém není, no, ale tak oni na mě zautočili dva. Což teda není nikdy jako dobrý, takováhle, je to magnet parta, no, co si budem povědat, no. Fragment, ne, to je hajzl, ty vole, a napadne mě vždycky, ty vole, to je vždycky. Když pak jdu k fragmentu, tak mě napadne. No počkej ty, hajsle jeden. Teď ti nakopu půlky. Teď mám tu loď, tam. Já mu nemám energii. Dobře, tak ani nikam nepojedu, rovnou si vyrobím baterii. Tak, baterku vyrobíme, mushroom a copper ore, jasný. Potřebujeme teď momentálně, máme tady nějaký mushrooms. OK, je, tam byl i copper. Tak. Doufám, že budou stačit takhle dvě. Snad, ano. Baterku. Tak. No, až nám to zdechne.
Tady mám s panem Stalkerem nějaký trošku nevyřízený účty. Tak už tam to zdechlo, teď se doplníme Erkem a už frčíme dál. Tamhle. No pojď, pojď ty hulibrku jeden. Si myslíš, že si tě bolím? Magnet parta, já to říkám, oni tam jsou dva, ty vado. Pojďte vyhňupy. A nožem se dej zabij, už jsem zabil. Jeden mrtvý. Leží tu nahoře, v komoře, nožky má nahoře. Jojo. Zásah. Bolí, veď ty. Škoda, že z něj nejde nic vík jako vy to, no. Nic. Má bobky. Tamten. Kde? Hrozně mi to baví tady to, bojovat s těma příšerama. Chtělo by to teda lepší zbraň než tady tu kudličku. Ale dobře, no. Přece jenom jsme trosečníci, nemůžeme si moc vybírat, že jo. Nepřišli jsme zas o tolik tou naší smrtí. Ježišmarja, z titánium jsem stal. Tak pojď. S tebou mám, mládenče, nevyřízené účty. Hahaha. Ty vado, já začnu hrát asi nějaký třeba... Hele, ten, těch mám hodně, těch zubů. Nějakou... hru s mečem, mě to jde. Úhyb a zásah. Super. Pecka, no tak fajn, máme dva zabitý stalkery. Titanium, kurý, já ty rád zrovna titanium, tak nevím, stalker. Kdybych tě rozkuchal takhle třeba, jo. Trošku morbidní, já vím. Co, já jsem si zničil nůž, jo? To je nějaký joke? Asi jo. Tak si uděláme novej, to není problém. No nevadí, tak vylezeme zpátky do ponorky a já jsem to samozřejmě... musím teď vrátit na základnu, jo. A musíme vlastně taky udělat radiační oblek a já nevím, z čeho se dělá. Tak se rovnou podíváme na základně. Z čeho můžeme vyrobit ten radioaktivní oblek, nebo radioaktivní, radiační oblek proti radiaci ochranu. Aby jsme se mohli podívat na Auroru, což by bylo fajn, si myslím. Bude to velitká zábava. OK, teď jde o to, jestli se mám ještě vyrobit k tomu nějakou zbraň buchy, co mě tam bude čekat, takže nevím zatím momentálně. Ano, tak a teď se podíváme, co je potřeba k radiačnímu obliku. Radiation is silicon rubble lead. Co to je, ty vole? Co to je? Puh, tak počkat, tak se musím podívat, co to je. Lead, ty to vůbec neznám. Jo, to je tohle. Copper ore a silver ore. Kolik toho lídu potřebujeme? Dva. No to bychom měli mít, to by nemělo být žádný problém velký. Tak, lead, copper ore třikrát a silver ore to, takže potřebujeme dvě silver. A copper budeme třeba taky a silver bych to měl mít taky minimálně. Tady? Jo. Jeden, dva. Copper ore. A teď zkusíme vyrobit ten lead. Jako pro ore třikrát potřebu na to. No, nevadí. To je jednou lead a ještě budeme potřebovat jednou. A potřebujeme teď ještě dvě ty copper ore. Copper. Akorát to máme, vezmu si radiační oblek. Tak. Výtečně. No a nyní, co ještě potřebujeme dál? Silikon rubble, dvakrát. Tam potřebujeme na to ten kvarc, na silikon. A kvarcu nemám moc tady. Já jsem ho použil, na co jsem ho použil, ale... Vezmeme všechen kvarc, co tu máme a vyrobíme to z toho. Silikon rubble. A to by bylo potřeba dvakrát. No teď bychom měli vyrobit ten radiation suit oblek. Fajn.
jsem to koupil, ty vole, co jsem si to udělal? Fajn. Radiation suit, jo, radiation. Výborný, super. Tak, já bych se teďka měl každopádně před cestou, nevím, jestli půjdeme v tomhle díle, ale v dalším díle bychom určitě se podívali podívat na tu loď, troskotanou, tu Auroru, či co to je. A myslím, že to bude fajn. Tady to je, když budete bojovat proti těm příšerám, tak tady to bude asi velice dobrý 50% psychical protection. Nebo physical protection, takže to proti fyzickému poškození. Pokud to dobře chápu. Takže proti těm stalkerům úplně ideální záležitost. Tak, napijem se, to bychom tu měli mít vodu. Tak. A chtěl by to sehnat ještě nějaký rybky, aby jsme mohli každopádně silver tady uklidíme, tohle taky uklidíme a musím si v tom tady hlavně udělat to pořádek, ale to ještě musím vymyslet trošku tu základnu, jaký vymyslím, protože si tam potřebuji udělat pak ještě na ten pro toho Simota ten dock. A já bych si ještě rád vyrobil asi jednu baterku, čověče. Kvarc. Aby jsme měli pro... Já už nemám kvarc, ale do prkínka. To mi nebude na baterii stačit. Jako pro oremašinu vlastně, ne? Kvarc nepotřebuji. Potřebuji houbičky. Tak to si pletu. Tak. Na ten náš podvodní skútr, aby jsme měli něco, tak. A teď si to pouklízím všechno. Tohle. Tak, flare, to je ta. Měl bych to měl mít ještě jeden nůž vyrobený. Tady. Tak. No jdem. V první řadě. Vlezem do ponorky a dojedeme si někam. Někam. Vypneme světla. Kde budeme lovit? Potřebujeme trošku nalovit nějaký jídlo, protože máme jenom 30% potravy, což je málo. Takže bych rád někam, kde je dostatečné množství ryb, aby jsme si je mohli uvařit, aspoň doplnit zdraví. A mě to vždycky otočí tohle, to mě úplně vytáčí. Pojď sem ty kapr. No konečně, to bych myslel, že ji nedám. Fajn. Oni jdou chytat i takhle ty ryby, takže to je super, ale... Tohle je docela rychlá. OK. Jo, jak jsem na ní klikal? Kde je? Já chytání ryb, to je umění, tyjo. Fajn. Rybičky, kde jsou? Kde jsou ty mršky? Tady jedna, hele. A ona mi uhne vždycky před tím. Není blbá. Jako chytat ryby do ruky, to můžu jenom já tady. Všichni určitě, co hrajou Subnautiku, tak už mají určitě nějaký... Ale jak si myslíš, že tě nevidím? Ha! Ty jsi na omylu! Těhle čap, ty vado. Tak fajn, jdeme zpátky ještě na základnu a půjdeme se normálně podívat do té lodi. Nebo se tam aspoň k tomu půjdeme podívat, když máme ten radiační oblek. Proč sakra ne? Protože jsem na to zvědavý, jak mi tam nakopá někdo zadek, tedy jako. Tak jenom si právě chci doplnit to jídlo. Ježišmarja, co to dělám? Vyrobíme. Vyrobíme a sníme.
Tak. Máme všechno? Jo. Všechno by mělo být uvařené. Tak, pecka. Tak to si necháme do zásoby teďkon a jdeme se podívat 20 minut. No, máme co dělat teda. Uděláme rychlou výpravu do naší... Jožuši. Jehe, ty vole, je takový širý oceán a já jako jediný nebourám do toho, ne. To je retardovaný. Kde je ta loď? Tady. Aha, ona je dosáhla blízko. Tak jdem. Pojďte se mnou na výlet. Jdem se podívat. Co pak nám tady přichystalo moře? Já nevím jak vy, já se začínám bát. Velice bát, pak půjde pro ten... Seamot, ty vole. Ty vole, co je? Fu, já se lekl. Tak tady tam nepůjdem. Doufám, že já nebudu potřebovat nějaký zbraně tam, já tady jdu prozkoumat. To ještě funguje tady? Hrozný zvuky se tady dějí, já doufám, že to slyšíte. Aspoň trošku. Dá se do toho vlíst? Ale tamhle by mohlo by se dát do toho vlíst, moment. Potem! Potem! Bacha tamhle na toho červa, to je pěkný hajzlík. Že kudy se tam leze? Pod vodou, že by? No jasně, ještě tma. Tady je těch trosek podstatně víc. Neříkej, že se do ní nedá vlíst, jako. Co to je? Lékárnička, výborně, to se hodí. Tak dneska se asi prozkoumáme jenom okolo té lodi a zkusíme najít nějaký vchod, jestli se tam dá do toho vlíst teda. Doufám, že jo. Už tady ten předek je potopený. Ty kráso, jenom tady toho... tady toho titánia. Kolik z toho dokážeme vyrobit? To bude racho. Hele, jau. Wow. Ty vole, si se ozaj nedostanu. Ty kráso. To je hustý. Fakt to nevidím nic nebezpečného, ale to můžu jako zachránit. Když mám ten welder. Že bych opravil loď, ne, tady welderem. Ty vole, já to můžu zachránit. Počkej, fakt že jo? Já tohle můžu zachránit? No tak zkusíme, no.
Já ti nerozumím, já nevím anglicky, pomoc! Bude určitě něco dobrýho. A nebo to vybouchne. Ty vole, co se to kurňa děje? Jak můžu vylízt nahoru? Jsou nějaký schody? Jo, tady hele. Já nemám lucernu, jo. Jako, nejenom, jenom mě, já nevím, určitě koho sledujete tuhle hru, tak já si troufnu říct, že jsem asi jediný, koho napadlo to hned opravovat. Protože na hovadina nemůže napadnout fakt jenom mě. Co to opravil? Už můžem letět domů? To něco jsem vzal odsaď, ale co to kurňa je, to fakt nevím. Efficiency upgrade module. Ty vole, co to je? Vy tady asi budete vidět prd, tak já si vezmu aspoň tady ten skútr podvodní. Musím říct, že toho úplně šílený, ty vole. Já se omlouvám zase, že tady to bude asi zase další video trošku. Protože... Teď už nemůžu přestat, že jo? Teď už to nejde prostě. Kam jsem se to dostal, mami? Proč jsem lezu já, idiot? Proč já sem lezu? Když si tady zařvu. Ty vole. Nějaký krab, ty vado. Wow. Co to je? Co je? Myslím, že to by tam něco bylo, ale... Já to nemůžu vzít. Ow! Ow! Mutant! To prkýká, to někam spadnu. Já nic nevidím. Rychle pryč. Mám zajímavý způsob, jako tak svícení, jako dobrý, no. Do prkínka, co to je, kam jsem se to zase dostal, já idiot. Proč sem lezu? Ty, ale víte to, to je jak v každém hororu prostě. Víte, že vás tady něco zabije a stejně sem jdete. OK. Určitě se sem budeme muset vrátit někam, někdy. To je taková tma, protože já, kdybych si já idiot vybral někdy ve dne, tak se vidím daleko líp, ale ne, já prostě musím se mít v noci. Už by se mohl rozednívat, sakra. Ne? Yeah. Jako, bylo by blbý uhořet teda, jo. To asi by bylo asi hodně blbý způsob smrti, když je tady všude samý moře a já uhořet, no tak to jako by opravdu nebýt dvakrát dobré. Teď to ticho se mi nelíbí. Doufám, že jsem teda nic neskazil tím, že jsem to opravil. Hele, začíná být jít světla. Počkat, to je tím, jak jsem to opravil. Fuj. Možná tady budu muset opravit ještě něco, mě napadá, ale... Ale co? Chce se sem dostat nahoru.
Jsem se asi nedostanu. Nechtějí po mě autoři, abych opravil jako to. Čkej. No signal. To se dalo čekat po tom, co tady... Co se tady stalo teda? A nemůžu tady nic udělat. Asi ne. Škoda. Ale jo, teďko je tu hezky vidět, takže já se vrátím zpátky. Okej. Opravdu, teď už vím, že nebyl opravdu dobrý nápad sem chodit v noci. Ale tak teď vám to nahrání, podíváme se zpátky, protože jste tam asi prd viděli. Takže se podíváme dál. I když jako podle mě by nebylo vidět tady ani ve dne nic, protože tady vlastně svítí akorát ty boční strany. A nemyslím si, že osvítit by dokázalo denní světlo tohleto celý. Ale dobře, buďme rádi za to, že je to osvícené. Kolik 30 na minut natáčím, budeme muset končit, ale... já se doufám, že se tady dostaneme dál trochu. Co, já nemůžu vylíst už? Sakryš. Vezmu si zbraň. A ukážu tomu moučnému červovi. Začne to hloket. Ty vole, nechte víc. Oceň těch cípáků. Au. Kde seš? Vetřelec. Hehe, můžu tě sežrát, krabe jeden. Au! Není na to, když vás napadne krvežíznivý krab. Promiň, ale já tady mám své zájmy, které potřebuju teď momentálně pořešit. Ano, když tento krab umře, tak roztáhne nohy. Ježišmarja, to je ženská. Neříkám, že ženská při tom, když umře, roztáhne nohy. To jste mě špatně pochopili, samozřejmě. Fajn. Ty fado, tak tady asi nic není. Aspoň si teď můžeme relativně v klidu. No, nechci do toho nějak mluvit, ale tady to propadlo dolů. A zase. Dobře. No, či v něm mám jít tudy sem. To je obrovský, ty vado. Ohohoho. Jau! To nebylo nutný, jako. Dobře jsem se tady podíval, ale jako nemyslím si, že bylo nutné po mě házet nějaký ohnivý kule. OK, tady nic není. Nebo aspoň nic nevidím tady. Tady to není k ničemu momentálně. Rozebrat se to taky nedá, taky jak bych to teda odnes, to nevím. No a budeme muset najít další východ, ale to už si nechám, nebo vchod, a to si necháme zřejmě na jindy. V těch ploutvích se musí běhat úplně fantasticky, jako. To musí být fakt super. Vidíte, i s nožem se tady dají dělat velké věci. Já nevím, jestli jsou to nějaký zbraně časem, tady já to fakt nevím. Já potřebuji vyrobit. To tady ani nemám, tyjo, nabídce. Seamot, nebo ne Seamot, ale Moonpool, nebo jak se jmenuje. A to je vlastně základna pro tu naší ponorku. A to je prostě teď, no prostě já chci mít. No signal. Takhle to obráceně. Dobře, no, tak když no signal, tak prostě plně, mě to plně fakuje. Ty jsi krvožíznivý, anebo ne, anebo se dáš snít. Díra, no to musíme opravit, než odsaď odejdem. No jo, no, údržba, co byste ode mě chtěli, že? Zase 80, 90, 100. Ještě
Ještě tady máme nějakou díru. Je tam furt no signál, anebo jsme to teďka, jak jsme to opravili. Tak jsme zachránili loď a můžeme letět dál. Takže by se sama opravila, víme. No, furt jsme to ještě neopravili. OK. Takže jo, nyní se teda vrátíme. Vrátíme se na svou loď. Na svý moci vrátíme. Protože zde už to začíná být nebezpečný. My se ničeho nebojíme, protože máme svářečku a nůž. Takže to není žádný problém. Oh, oh, potom. Jo, pohodě. Tady je to samý rybák. OK. Já co to je? Tyjo, to je nějaký šrot tady. Místní. Bacha na tohle toho červa. Fuj, to jsou zvuky, tyjo. Fuj, fuj, fuj. Jako až půjdeme na šrot, tak jako určitě tady se to vyplatí. Co je tohle? Nebudete tomu věřit, ale fakt se bojím. Co to je? Pick up signal. Fajn. Já si musím opravit toho loďku. Vyplujeme tady. Jdeme ven. Kde seš? Tyvo, nepadej. Pardon. Patný tlačítko. Osmdesát devět. Pět. Že bychom měli opraveno. Yep. Tak. Máme opraveno. No a co tu máme dále? Co to je? 12 metrů posledu cave opening. OK, tak tam jedem. Ale až v příštím díle, já vám teda v tuhle chvíli děkuju za pozornost. V příštím díle se tedy podíváme na ten possible cave opening. Je to 1 kilometr od nás. Teď už necelý kilometr od nás. No a já hned začnu natáčet další video. Mějte se krásně, užívejte si. Doufám, že se vám video samozřejmě líbilo. Pokud ano, dejte prosím like. A my se v příštím díle podíváme, kam nás zavede ten signál. Mějte se krásně, užívejte a zdarec lidi.